Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u prvního závodu naší kariéry za tým Hondavcon Racing, neboli spojení Monte Carla a Dacia Racing. Což znamená, že založili jsme si tým Dacia Racing, který samozřejmě podporuje Monte Carlo, tím pádem chtěli, aby se tam dostali do sekce Mon. Což znamená, že máme založený tým Hondavcon Racing. Začínáme naši první sezónu, úplně první závod, jedeme dokonce do Bahrajnu a náš týmový kolega je Pedro Piquet. S tím, že žádný přestupy se s tím tady nedělali a můžeme se jít vrhnout do kvalifikace. Tak jo, v prostředu byl menší buk. A už slyšíme hry, už slyšíme zvuky hry. Začínáme Q1, s tím, že nemá pršet, což je dobře. Máme 3 červené sady, vezmeme si asi 2. A myslím si, že není čas ztrácet čas, hademe na trať. Uneme mu tý týmovému kolegovi. Jede rychlé kolo. Jeď tady dro! Ajajaj. Jsme na cílový čáře a jsme poslední. I Pietro je před námi. Máme zlepšení v obou dvou sektorech, pojďme do cíle, na jakém tu bude místě. Když mi do cíle 21. místo, o půl sekundy horší než Giovinazzi. Máme tady konec kvalifikace, Lewis Hamilton, nejrychlejší, druhý Sergio Perez, třetí Max Verstappen. Pojďme se kouknout, jak dopadl náš kolega Pedro Fittipaldi končí na 18. místě. Já jsem nakonec na 21. Nakonec jsem předjel Nikitu Mazepina, ale jsem o sekundu horší na kolo než Pedro Piquet. Teda Pedro Piquet, já co u toho říkám Pietro Fittipaldi. To je jedno, aspoň víte, jaký jsem měď jak nemím mluvit. Ve Q1 se nás opouští Antonio Giovinazzi, Nicolas Latifi, Pedro Piquet, Mick Schumacher, moje maličkost a Nikita Mazepin. Pojďme na závod. Months of rumor and speculation all come to an end today as we return to racing for the opening event of what promises to be an enthralling season. Welcome along then to round one of this year's Formula One World Championship. There's no shortage of passing opportunities around the 3.36 miles of the Bahrain International Circuit, with the best at turn one, of course, and then another soon into turn four. 15 corners here, 6 to the left and 9 to the right, and we could see one or two flat spots into the tight left-hander of turn 10. A new season then, a clean slate where anything co bychom řekli, Bahrajn 92% celého ostrova je poušť. Je to první závod naší letošní sezóny. A pojďme si ho pořádně už na 18. místě Pedro Piquet. My jsme na 21. s číslem 19. S tím, že moje helma obsahuje oranžovou kvůli tomu barvě mého kanálu. Pojďme se na startovní. Rošt. Max Verstappen získal pole position a v první řadě s Valtteri Bottasem. Čekal jsem tam Lewise Hamiltona, ale pojďme dál. Druhá řada Hamilton Perez. Lando překvapil páté místo, pěkný.
Alonso 10. Vettel Ocon. Yuki 13. Ten teda moc nezáří. Kimi se dostal do druhé části, pěkně. A já a Nikita Mazepin jsme na posledních místech, který nás dělí na 30 setin sekundy. Tak, pojďme kouknout na strategii. S tím, že doporučuje se jedna zastávka, což i beru na vědomí. S tím, že bychom mohli zastavit trochu později a ta bílá mi nám mohla vydržet i déle, že bychom měli mít i trochu životnosti navíc. Ale ta žlutá zase sedí mi víc, takže možná zastavit trochu později. Doufíme, že vyjede nějaký safety car. Pojďme si užít závod. A je to tady první, druhé, třetí, čtvrté, páté světlo. Zásilí a sezóna je odstartována, pojďme hnedka se startu na Mika Schumachera. O, Nikita Mazepin mě hnedka předjel. Pojďme do první zatáčky, hnedka na George Russella na 17. místo. Aj, máme volné křídlo, to je nepříjemný. Nedrží nám to, budeme muset zajet. Bogdislav. Ajaj, to je nepříjemný, hnedka se startu musíme měnit křídla, jedeme do boxu. A máme až boxovou uličku úplně na konci. Naše boxové stání je úplně na konci. Což je nakonec i trochu výhoda, ale trochu i nevýhoda. Za 6 sekund pěkný pit stop, boši, jedeme. Že máme rovnou žlutou sadbu, budeme se měnit trochu strategii. No to asi nedojedeme, kluci. Kluci, to asi nedojedeme do cíle na téhle sadě. Ale jsou strašně vepředu, DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you are within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. Oj, hnedka jsme se roztočili. To je nepříjemné, další pohroma pro mě. Udělali jsme menší zbinála, ale to se nějak napraví, uvidíme. První satáčka v tomhle roce je celkem zákeřná pro mě. Teď jsem to vzal trochu jinak. Teď jsem se zatáčel hodně, takže jsem to vzal trochu přes obrubní, ty házy jsou hodně vzadu. Startovní pole mu týká 1.41.328, to není moc dobré kolo. Jdu projet první zatáčku. Asi tam spolu bojujou Antonio Giovinazzi, se nějak propadá. Žlutí se nám vepředu, Antonio Giovinazzi se tam asi roztočil. Antonio Giovinazzi je před náma o 32 sekund, to bych aspoň mohl zkusit dotáhnout před těma pitstopama. Nezaručuju, že určitě to dám, ale není to nereálný. Je jasný, že už tady to nedoženeme v tomhle závodě, budeme muset zabrat v příštím. To asi nedoženeme, ale to je úplně jedno, zkusíme z toho auta vytěžit co nejvíc ve 6. kole, brzy budeme moc očekávat úplně první pit stopy našich soupeřů. Jo, ty zprávy mi to trochu zasekávají na Steamu. Ne!
A dostali jsme 3 sekundový trest. Ne. Pane Prokeši, teď ne. A zaostáváme o 17 sekund s Hanikitou Mazepinem. S tím, že ještě aplikujeme jeden pit stop plus ty 3 sekundy, až budeme tak faminu zpátky. Nebál bych se ani, že mi Mazepin dá kolo a je tady další roztočení. To je hovadina. 7 kol dokonce ano, ale potřebujeme trochu zázrak v těchto posledních 6-5 kolech. Budeme muset zajít do boxu v 10. kole. A někdo tam vede, Mercedes vede, teď jsem si toho všiml na mapě, Mercedes vede velkou cenu Bahrajnu. Bude podle mě Valtteri Bottas byl druhý. My jdeme do boxu, my jdeme do boxu. Jdeme do boxu pro novou čerstvou sadu červených pneumatik. Tyto gumy to nevydrží dokonce. A s MGU háčkem na to nejsme zrovna dobře, ani ICE. Za 2 sekundy pit stop, to je nádhera. Vyjíždíme z boxu a budeme okolo zpátky. Zkusíme ujet lídrům. Najíždíme do 11. kola velké ceny Bahrajnu a zatím jsem to kolo nedostal. Ujíždím před lídrem závodu. Před jedním z Mercedesů, abych to kolo nedostal. Bojím se toho, že to kolo dříve nebo později dostanu, ale snažím se ujet. Snažím se ujet, abych to kolo nedostal. Stavujeme zatím oba dva házy. Není to nic hroznýho, ale aspoň je trochu stáhneme, to není hrozný. Snažíme se ujet Mercedesu, abych nedostal kolo a nebyl tak trapně, protože se blíží to, co jenom odkládám, a to je, že dostanu za chvilku modré vlajky. A Valtteri Bottas mě se svým Mercedesem B12 předjede a já dostanu kolo a je to tady. Zkusíme ještě podjet. Ještě pohodě, to pokud to nepůjde, tak a je to tak, budeme muset pouštět Valtteriho Bottase. Valtteri Bottas mi teď dá kolo, bere se ode mě slipstream a já ho pouštím. No tady pustíme Verstappena, Pereze i Hamiltona, jak jeď. A je to pro mě celkem potupa, že jsem dostal kolo, ale bohužel modré vlajky jsou modré vlajky, no. A zavinil jsem si to i sám. Ajaj, ne, to ne, máme poruchu zadního křídla. Co se tam přehodilo, nějaký kontakt? Ale to ne. Ještě technický problém na konci velké ceny Bahrajnu, nejde nám DRS. Zkusíme se na to kouknout, tým už to prošetřuje, když tak to zkusí nějak vyřešit. Na to bude nic horšího a nebude muset odstoupit ještě se na to velké ceny, to by byla ještě větší potupa. Tak ještě nakonec velké ceny toto. Valtteri Bottas najel do posledního kola velké ceny Bahrajnu a jede si pro své vítězství, své první vítězství v této sezóně. Pro mě to byla celkem
Celkem smolná velká cena Bahrajnu. Se startu to jsem si plně, že přední křídlo musel se měnit hnedka do boxu. To mě stálo čas, hnedka nestíhal jsem dohnat házy. A ještě do toho tohle. Dvakrát jsem si... To dobře vím. Dvakrát jsme se... Dvakrát jsme se rozlišili z hatáče číslo 1, teďka dokonce tady z hatáče číslo 4. Valtteri Bottas se řítí do poslední z hatáčky. A vítěz mi už mu nikdo nesebere. Red Bulli dojedou na druhém, třetím místě. Valtteri Bottas je v poslední zatáčce. A jede si, je na cílové rovince a jede si pro první vítězství této sezóny. Gratulace Valtterimu, gratulace Mercedesu. Pro mě smolná velká cena, chybky ode mě, třikrát jsem se roztočil. Musel jsem měnit křídlo, ještě tady to zadní křídlo poruka. A my jdeme do cíle na posledním místě se ztrátou 1 minuty a 5 sekund. Smolná velká cena, bohužel se nepovedlo. Vítězcem dnes se stává Sebastian Vettel. So, another fantastic victory for the Silver Arrows. Talk to me, Ants. What was it that set them apart from the competition today? Well, time management probably played quite a large role in the outcome of this one. As ever, it's not just about speed, it's all about maintaining that speed consistently over a stint, over a race distance. So being able to keep up the lap times while still being smooth on the controls and gentle on the tyres, that's really where the race was won today. After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight. Bottas je vítěz druhý druhý Verstappen, třetí Perez. A zaslouženým vítězství Valtteriho zasloužil si celkem vítězství, protože v tomto roce vlastně odchází do Alfa Romeo a zaslouží si celkem vítězství Verstappen na pódium a Perez druhý, a Perez třetí. Myslím si, že Red Bull opět bude šlapat hampaty Mercedesům v této sezóně. Jdeme se kouknout. Pedro Piquet dojel 17. což je celkem pěkný výsledek. A Vettel byl zvoleným jezdcem dne. Vettel startoval 11. a dokončil 8. pěkný. Tak, mám uloženo. A v poháru konstruktéru to vypadá, že vede Mercedes o 5 bodů před Red Bulli a my jsme 10. s tím, že já jsem byl poslední, ale Pedro Piquet to zachránil. Po prvním závodě se nic neděje. Z bodu je zatím Alpine, Alfa Romeo, Williams, Mondavco Racing a Haas. Tak. Personal Department mi přistál. This Department? Jo. Takže musíme něco rozhodnout. Dobře. The personnel department has asked us to deal with this. We have a couple of options here. Take your time. What you decide to do will have consequences. Takže můžeme Federvi buď zvýšit awareness nebo pace, což je vlastně rychlost. Abych mu zvýšil, jo, tady, že má míň chyb a tady je, že má lepší rychlost. Dáme lepší rychlost. Nejtač. Tak, my tady máme nějaký upgradey, s tím, že tady máme zatím na spec 0 všechno, nejsou peníze. Tady máme slabou morálku, tady bychom mohli investovat. Tady se nám teda vyrábí. Unavailable. Tady dokonce už máme něco, tady unavailable, dobře. Co u sekci motorů? Tady máme taky nějaký upgradey, tady available. Nemáme na to bodíky, škoda. Bodíky budou podle mě až příští velké ceně. Můžeme se kouknout, jak jsme na tom, no, ty teda dopadly. Hnedka 14, 21, 15, 17, 17, 30%.
Motor dopadl asi nejhůře a ten je na 30% po jednom závodě. A na 16 závodů máme mít 3. Myslím si, že za tuhle sezonu využijem tak asi 6 motorů. Příští závod se teda koná na Imole s tím, že uvidíme, jak se nám povede na Imole. Děkuju, že jste dokoukali tady to video. Doufám, že se vám bude tento styl líbit, jinak tady to je naše mašinka, tady má to být v českých barvách, máme tam trochu modré, máme tam bílou, máme tam červenou. Hlavně teda dominuje červená, pro příští rok bych chtěl trochu lakování změnit, ale pro tenhle rok to necháme takhle. Děkuju všem, kteří jste tady dneska byli, děkuju, že se dokoukali až sem, dnešní velkou cenu Bahrajnu a uvidíme se příště u velké ceny Emília Romagna na Imole. Děkuju a čau.